Dámy a pánové, vítám vás u dalšího reality show podcastu, se mnou Jakub Děka. Jaroslav Volák. A dneska tady máme duo první a ne, doufám, že poslední. Já taky doufám, že první a poslední. Tadeáš, Vicky, no takhle, Vicky, Tadeáš, nejsi se představuje dáma, samozřejmě. Ahoj, tak ty si mažeš zprávy. To jsme dozvěděli. Ne, tak to je v pohodě, brácho, ty se nemáš čeho bát, aspoň to nenajdeš nikdy. Se nikdy rozumím. No, ne, tak před Love Islandem, jakože jsem si mazala zprávy, protože jsem věděla, že někdo bude spravovat můj Instagramový účet, tak jsem to soukromě chtěla mít prostě. To chápu. Ty voga, no, to je taky věc, viď, vlastně, když předáváš ten Instagram. Mm. Ty vole, no. Předávala jsi Instagram někomu, koho znáš, nebo někoho, kdo ti byl jako doporučený? Doporučený. Fakt jo. Mm. Co takhle jo. A nepodívala se pak na Instagram a neměla jsi tam jakože v to nějaký skrytý fotky, kdyby víš. Jsi třeba vypít. To by bylo nový. A zpravovala ti holka nebo kluk? Kluk. Kluk, no. Kluk, takže kdyby si třeba vypisoval jako... S klukama. S klukama. Ahoj, tady Vicky. Ahoj, tady Vicky. Já, super pěkný. Pošleme fotku. Hele, a co ty, Táďo? Ty jsi měl spravovaný účet taky někým? Hele, mě to spravovala kamarádka, no. Fakt, jo. Adela Krejdlová, jestli znáte. Jo. Jo? Aha. Takže ta mi to spravovala. Teď spravovala Instagram. A jste spokojený oba dva s tím, jak byl spravovaný vaše sociální sítě? Jo, já jsem spokojená, jakože někdy jsem si říkala, tak tady vypadám hrozně, ale jinak dobrý. Jo? Mm. A ty? Hele, já jsem se zpětně nekoukal na storyčka, takže ještě jako nevím, co tam všechno jako bylo, nebo co tam dávala, ale... Co já dělá? Ale já bych to nikomu nedal nikdy. Já bych si to nechal, abych na to... Možná smazal Instagram, když jsem to hele, záleží, no. Jak to, ale jinak podle fotek, co jsou jako ve feedu, tak si myslím, že dobrý, že to nebylo tak jako nic toho. Jak, o kolik čísel vám vzrostl Instagram? Mám se podívat. Podívej se, no. Ježiš, a počkej, Vicky. Co ty tady hraješ? Ty on děláš jakože. Vím, že je to nějak 60, ale 63 mám teď, no. A měla jsi? Měla jsem 6000, takže. A to je dost? Ale jakože 6000 je docela dost? Já si myslím, jakože předtím, než jdeš do Love Islandu, je docela dost 6 tisíc. Mm-hmm. Já když jsem, ale... předtím, než jsem začal dělat hudbu, tak já jsem měl fakt jakože 400. Mm-hmm. Víc neměl. Jako. Mm-hmm. A ty jsi měl kolik? Já jsem měl 320 sledujících, no. No jasně, ale to je normální. To je normální, no. A teď máš kolik? Teďka mám nějakých 53 tisíc. To by to narostlo raketu, kámo. To je raketa, no. To je maketa. Tak to je úplná... Hej, to je marketa. To je baba. Pane, ti to vyrostlo marketu. Tyba, to je to markantně, tyba, marketu. Hele. Tyba, to jsou dobrý čísla. Ne, to je docela ten Love Island prostě jako... A to ještě pojede. To ještě, teď to ještě myslím, pojede, že no. To, se to dotáhne jak podle toho, jak spolu budete fungovat. Ale ne, asi to víte, ne, že to tak jakoby asi funguje, protože my jsme se zrovna o tom bavili včera s Kubou, protože my jsme shrnuli včera vlastně včerejší díl kvůli tomu, že bylo to finále, a tak jsme řešili, že ty páry, který vlastně spolu vydrží, tak mají jakoby větší úspěch na těch sociálních sítích. Mm-hmm. Protože když se to rozdělí, tak oni, ty lidi už to nevidí jako ten příběh, ale takhle, když jsou furt spolu, tak ten příběh prostě furt pokračuje a oni to chtějí vidět. To je pravda, no. Jako lidi vás zná jako... Když už teda se jako rozdělí ten pár, tak to musí být nějaká kauzička, pak to jako pomůže na těch číslech. Něco tam narvěte. Musíte tam něco jako narvět. A pak na sebe musíte flusat ještě. Jo, a nejlepší by bylo, kdybyste začali chodit s bývalým toho druhého, anebo s někým z Vili ještě. Jo, no, tak to by bylo velký drama. To by bylo velký drama. Ty vole, no, Gabi nám přijde zajtra. Asi tě brděl. Asi tě brděl, ty tě brděl. Takže kdyby se se mnou chtěl rozejít, tak hoď na mě nějakou špínu. Já to ne, to zase třeba jako... mě, hele, mě nechodí lidi na koncerty, protože to je špína. Třeba Bláďa Hoška, vej, tímhle tě zdravím, bráško, dojdi si na koncerty u kamaráda. Na to špínu nechoď, když tak, ale hodí na tebe 130 kilovou špínu. Doufám, že to přežiješ. To zase jako takový úplně se mnou, že když... Většinou ty holky jsou jako v pohodě, že když to takhle... Když se rozejdeš, jsi v pohodě s holkama? My jsme se vždycky rozešli, tak si myslím, že to bylo vždycky v pohodě a nikdy jsme neměli jako problém s tím třeba
že by to bylo jako v nějakým zlým duchu. Jo, to jsi měl ohromný štěstí. Fakt? Měl ohromný štěstí. Jo. Veď? To jo, no. Jako, vždycky to bylo jako pruse. Ne vždycky, ale stalo se. Stalo se, že jakože ty vole velký špatný. Velký špatný. Co ty? Já taky v pohodě. Já jsem moc vztahu neměla. Měla jsem jeden dlouhý a taky v pohodě. Co je dlouhý vztah? Jak dlouho trval? 5 let. To je dobrý. Tak já jsem měl jeden široký a ty jsi měl bystro zraký. Já jsem měl jeden bystro zraký vztah. Ale počkej, ty jsi byla dlouho v Americe. Jak dlouho jsi tam byla? Já vím, že jsem nekoukal ten první podcast. To nevadí. Se ptali. Teďka jsem tam byla 5. rokem. 5 let a 5 let tam měla vztah, takže až tam vrátíš, tak s tím frajerem zpátky budeš. Neměla jsem tam vztah. Ne, to nebylo tam. Tak to jsi tam od 12. Tady třeba. Od 17. Od 17, jo. Hele, a jak to pokračuje s tvojí tenisovou kariérou? Asi nepokračuje. Hele, třeba Dominika tam má kariéru teď. Jak chytala Dana. To je moc možná, ale je to dobrý. Levej prysk. Kariéru. To bylo lepší jak Bruno, viď? Oni si dělali srandu. Jo. Se tam furt dělali nějakou takovou srandu. Počkej, to byla sranda, jo? Počkej, Vicky. To byla sranda. Byla to pak sranda. Jo. Hele, jestli to je sranda, je to vyřešené. To nemohli myslet vážně, ne? Ne? To bylo měla ruku u něj? Nebo já nevím, já se jenom tak... Počkej, když je to sranda a chceš jako někoho pobavit, tak to řekneš nahlas a nešeptáš, ne? A ona to řekla docela nahlas, ne? Tak to fakt možná byla sranda. Ale... Ne, jakože já vím, že vy nevidíte vůbec to, co se tam děje, ale my jsme si tam fakt dělali z tady těch věcí srandu, jakože... Hele, já tohle úplně beru a jim se to hodilo strašně do krámu, že to zrovna řekla ta Domča, že jo? No jasně, no. Ne, proto my si z toho děláme srandu, samozřejmě, ať už to bylo vážně, nebo to byla sranda, tak nám to může být úplně jedno, ale prostě je to vtipný. A jestli to byla sranda, tak to dopadlo tak, jak mělo. Je to prostě vtipný. Pobavil to všechny. Jo, je to tak. Prostě jako pobavil mě. Nejdřív teda jako, když jsem koukal na tu televizi, tak jsem se podíval na přítelky a říkám, chyť mě za p***. A co ty? To je dobrý. A ona asi mě chyť za p***. Za podničku si myslel. Řekla, nech mě bejt. To mě pát. Mě bolí hlava. Tak kdyby jsi vypadal jako Dano, tak možná. A Kuba vyšel z toho prostě jenom skozený. Ale vy jste extrémní rarita, nejenom protože jste tady jako ve dvou, co jsme tady nikdy neměli, ale hlavně protože vy jste jako jediný pár vlastně ze všech Love Islandů zažili to, že jste vypadli po jednom ven a spolu jste se zase vrátili. Mm-hmm. To je pravda, no. To je hustý, ne? To je hustý, ale v tu chvíli, kdy jsme vypadávali, tak jsme nebyli spolu v páru, no. Takže to bylo takový... No jasný, jako, ale tvořili jste furt jako nějak jako pár, no. No jasně. Takže jste rarita. Jo, to znamená. Ty vole, to jste mega rarita. Jo, ale moje otázka směřuje k tomu, jak moc rozdílný je to, když jste spolu zažili být tady v té realitě po tom, co jste vypadli jednotlivě a teďka vlastně po tom úplném konci, když jste zase jako spolu. Já bych řekla, že je to v podstatě stejné. Jo? Ty v tom nevidíš nějaký rozdíl třeba malej? Tak mi se zdá, že se za ten měsíc jsme se ještě poznali o něco víc, jsme byli na té vile, že nás to ještě jako víc zblížilo, to aspoň jako by můj pohled, že když jsme vypadli poprvé, tak to bylo ještě, že jsme se měli hodně rádi, ale nebylo to ještě takový a potom, jak jsme se tam vrátili a teďka, co jsme tady, tak si myslím, že nás to ještě jako víc zblížilo, takže v tomhle tom to pocituju. Tak Táďo, ty miluješ, ne? No. Já taky! No já jenom, že to bylo za těžko strašně to říct. Hej, normálně ti říkám, počkej, jenom promiň, ale ty chlapy u té televize, víš, jak ty to řekneš, tak si řekneš, ty vole. A teď si říká, a teď všichni ty chlapy dělali. No, dělej. A úplně stejně, tak jako jsi to řekl. Já jsem ti to jako řekl, víš, tak jako já nevím. A úplně, kamo, to každý chlap to potřebuje slyšet zpátky, nebo člověk, vole, jakože. A prostě to neslyší. Jako já to taky cítím, ale prostě, tak, miluju tě. Řekla, takže, hele, já jsem ještě chtěl říct jednu věc, jak vlastně
Vicky vypadla, ty jsi šel vlastně týden, nebo jako hned po ní, ne? Mm-hmm. Tak tohle je to, co mně se líbí. Já to mám rád, já to prostě mám rád. Když už si toho člověka našel, nebudeš tam čekat. No jasně, no. Nebudeš na něj čekat, jak třeba Terka na Tomáše. Hmm. Já prostě by jsem se zachoval úplně stejně. A tohle mě se na tobě strašně líbilo. Jo, ale tak on tam byl problém. Já jsem třeba chtěl odejít hned po tom, co vlastně Vicky vypadla. A to jsem, nemůžeš. Že? No jasně, to byl jsem na produkci a tam mě fakt jako nechtěli pustit a bylo vidět, že mě tam chtějí nechat, abych tam zůstal. No, a to je jasný, tohle se dá pochopit. To je ten příběh toho, že jo? A pak potom, když u toho ohniště byla ta možnost, tak vlastně to šlo takhle jako udělat tímhle tím způsobem. Což já si myslím, že ti hrálo, nebo nehrálo do karet. Mně se to strašně líbilo. Mně to bylo jako fakt jako sympatický prostě. Co pak? Což si myslím, že je možná ještě o mnohem silnější, než kdyby si jakoby odešel hnedka s tou Vicky. Protože strašně často působí ty emoce, že ti vypadne ta holka a ty jako v emocích uděláš, tak já jdu taky ven. Jasně, ale pak je ten čas třeba toho týdne, kdy se ti to rozleží v hlavě, teď tam seš fakt jako s těma lidma a říkáš si, tyhle, tak já budu tady, co já budu za ní líst. Ale podle mě to ukáže to, že to je silnější, když si zatím stojíš i po tom týdnu, než že to neuděláš v tom, víš, když to neuděláš v tom zápalu emocí. Jako. A ono potom ještě další, my tam pouštěli to video s tím Danem. Jako, že u toho nic. To jsme řešili. To bylo úplně jasný. To bylo cílený. Abych tam zůstal, abych si řekl prostě kašlu na Vicky, prostě tohle tady úplně a nějak se jim to nepovedlo a potom ještě tam mi říkali jako různý věci, abych tam zůstal, že to, takže. OK. Hele. Táďo. Olafe. Já ti řeknu jednu věc. Mně si ve hře byl nesympatický. Já to říkám do očí, protože hele, my to furt bereme jako hru. My to furt bereme jako hru, protože my vidíme jenom prostě hodinu z těch 24. No, jasně, no, a prostě to, co oni tam sestříhají, tak to je to, jak oni vykreslí vás nám. Yes. A v tom, jak vykreslili tebe mě, tak já jsem měl jakože ne, že hrozný nervy, ale prostě kolikrát jsem si říkal, ty vole, jak je to možný, proč je to takhle, proč víš? Takže nemůžeš se ani na mě zlobit za to, jak já se buď k tobě vyjadřuju, nebo něco říkám, protože já jsem v tomhle rovnej, jakoby, já ti řeknu, jak to je. Ale zase jsou věci, za které jsem tě scenil, že se mi líbilo, když jsi odešel prostě po tom, co Vicky odešla, ale chtěl jsem říct, že hodně lidí říká, že jsi věděl strašně moc věcí. No, což je zajímavé. Mně se to líbí, že všechno ví, protože já se ho na něco zeptám a on zná prostě tu odpověď. Já jdu v autě, poslouchám podcasty, tady to, různý dokumenty, všechno a jako pohybuju se mezi lidma, takže dost často, jako, i když je to jako veřejně známá osoba třeba, tak prostě postřehneš něco, kdo co říká o někom. Že to není jako, že by si viděl všechno, ale ty věci, které jsou tak nějak jako třeba veřejně známý, tak postřehneš. Je třeba věci jako domče, jaký měl bývalý, tak jako to tak to jako, víš, tak, prostě tak to jasně, víš, když, jasně, když jako se trošku pohybuješ mezi tím a posloucháš podcasty nebo něco, tak víš, kdo je její bývalý, že jo. No. Ale třeba kdo to tam říkal, ještě někdo nám říkal, že tady že to je nemožný, že jo, někdo nám to říkal, že mu to bylo nepříjemný, někdo nám to říkal. Byla to Terka? Tady? To jsme neměli. To jsme neměli. Laura. Vovaru jsem jistě věděl. Lauru, to jsem vůbec toho. Tyve, někdo nám něco říkal. Julča. Jo, Julča. Ano, Julča. Jo, že z toho prej byla jako až rozčarovaná. Jo, jasně. Ale tak to bylo tak, že my jsme byli na tom katamaránu, ona říkala, že byla v reality show a mě jediná, která napadla, byla Růže pro nevěstu. A pak jsem přišel vlastně na vilu a tam jsem říkal, jo, jmenuje se Julča, byla v Růži pro nevěstu a Domča hned. Jo, to je ta Julča, odluha a tady to. A já úplně jako jsem nejdřív nevěděl, ale potom, když mi to řekla, jako došlo, že to jako by bylo. Takže takhle to tam začalo. Tohle bylo nepříjemné. No jasně, a to, co to bylo, tak já jsem si ji na Lu jako zeptal, ptal jsem se, jako, jak to měli, jestli jako spolu teda byli, nebyli, a že tohle jsem jako postřeh, že s tím Lulem chodila. Tak to bylo to, co, jinak jsem o ní vůbec jako nic nevěděl, ani jsem neviděl Růži, takže to jako nevím. Ne, já si myslím, že ono, tady to je pro ní dost ožehavý téma, no, asi, a ona se o tom asi nerada baví. Jako bylo vidět, že se o tom nechce bavit. Jako říkala, že spolu jako nic nemá, že jsou jenom kamarádi, ale nechtěla jako bych tomu nic. Ona se, kámo, na tebe jedou kamery a ona to hlavně ví, že jo? No jasně, jasně. A jestliže ona věděla, že tam jde na pár dní, tak tam přece nebude odhalovat celou sama sebe, že jo? Tak, přesně. Tak ona tam byla na chvilku a říkala, že nechce ani hrát nějaký ty hry a dělat tam jako různý jakoby toho věci, nebo prostě tak, aby se na ní nepohlížel špatně, že že to. Takže tohle bylo to asi to, co jako vadilo o tom. No. Mě strašně zajímá váš pohled na situaci, která mě zaujala v
často se tam řešilo to, že seš jako její ocásek. Jo, jakože se tam, neustále se tam furt jako řešilo, že a tobě to není jako nepříjemné, no, že ti nedá chvilku a že to, tak jaký to je pro tebe, jako pro holku prostě, a jaký to je pro tebe, mě zajímá, víš, jakože ty dva pohledy toho, jestli jste to třeba chvilku vnímali stejně, protože ty jsi to tam někdy párkrát řekla, ale vlastně si ho i s tím konfrontovala, jakože se to říká, že to taky třeba cítíš trošku tak, tak jak, jak bylo tobě v tenhle ten moment a pak, pak mi řekni tvoji verzi. Tak jako hlavně ze začátku to tak bylo, že táda vlastně šel na to dost rychle a já jsem byla v tomhle taková pomalejší, že jsem do toho nechtěla hnedka tak hupsnout a jako přišlo mi, že mi nedává dostatek prostoru, že mě to tak přišlo, že kamkoliv jsem prostě šla, tam byl i on a že třeba když jsem se chtěla pobavit i třeba s holkama, tak prostě vždycky tam někde byl nebo se na mě pořád jakože díval a ze začátku mi to bylo nepříjemné, protože já jsem na to chtěla jít pomalu a pro mě to bylo takové nepřirozené. Ale jakože my jsme se o tom bavili hodně často a slazovali jsme to tempo jakože docela dost, že jsme to neměli na stejném levelu, ale potom už to bylo dobrý, takže... Takže kámo, tak. Takový to ne, jak ona s někým mluví a on, je čau, já jenom tady procházím. No, tak to je v pohodě, ale v tu chvíli, kdy už jakoby třeba tady to nějak vytáhneš a ty lidi jako to mají v hlavě nebo v podvědomí, tak automaticky potom musí spojit jako kdekoliv tady až, tak tam je Vicky, že to je takový prostě s černým autem, chci koupit černý auto, vidíš ho na ulici, tak prostě každý auto je černý. Jo. Prostě všímají se jenom těch černých a ostatní jsou úplně jako mimo. Takže kdyby tam byl někdo jiný třeba Trabo, tak si to vůbec ani nevšimáš, ale když jsem tam v tu chvíli byl třeba já, tak si to jako všichni hodně všímali. Tak takhle mi to přišlo. A ono zase jako tam to upozorníš. Prostě, no jasně, jo. Když už jakoby to jednou řekneš, tak už prostě to všichni pak jako nějakým způsobem začnou vnímat, i když jako to není tak, jak jako by to mělo být. Protože ta vila je malá, tam prostě se vždycky nějak potkáš, vždycky jste prostě ve stejné místnosti, dost často tam lehnaný prostě v jedné místnosti a čekáte na něco, tak prostě tam spolu jste, to tak je. Na lásku. A, no, třeba na lásku. Ale... Nebo třeba na 57 tisíc followerů. A zase, jako, všichni tam mají svoje páry, tady to, že všichni se baví mezi sebou, tak ty tam můžeš sedět takhle v koutě a čekat, jestli já hodu to, aby Vicky. Takže to bylo takový za mě, že občas jsem si říkal, radši tam nepůjdu, jako, aby to nevypadalo, že tam jako, jdu za ní, i když bych tam třeba šel, jako normálně, že to, ale radši tam jako nepůjdu, aby jsem tam nebyl, a pak jsem říkal, jo, tak ten teda zase jako za ní tam chodí a tohle to. Takže, tak to bylo jako z mýho pohledu, že mi přišlo mi to takový zvláštní, no. Já si ale myslím, že v tomhle má mega pravdu, třeba Trabo byl furt s Kristý. No, tak to byli spolu pořád. Ale vlastně. Ona taky ze začátku, ale... taky si ze začátku na tohle stěžovala, že ale, on šel ale na víš, to jako, rychle. Ale víš, jakože by, jakože ta skupina jste to tak neřešili, jak řešili oni vás. No, určitě. Jo. Víš, jak to myslím. A tak to bylo tím, že třeba Kika to tak jako neřekla, ani tak nevnímala, tak to nikdo neřešil prostě, protože to bylo jako to normálně. Oni to spolu řešili. Jo. No, já o tom nevíš, ale oni to spolu řešili. Jako malinko, nebo to tak jakože to. Ale určitě, jakože celkově mám pocit, že u nás, co se týče našeho páru, tak se strašně všechno zveličovalo, jakože u ostatních párů to přehlíželi, určitě. Ale u našeho páru, že fakt. Byl i problém to, že oni prostě viděli i jako si myslím to, že jste byli doma, tak to viděli pro vás jako výhodu. Že byste to viděli zvenku, viděli jste ten vlastně to, jak lidi reagují na ten Love Island, jak reagují na různý jako páry, víš, takže oni to vás možná schválně řešili jako kvůli tomu, protože věděli, že máte trošičku advantage jako navíc. Jako. Já bych to brala jako výhodu jedině, co se týče po intimní stránce třeba, ale to je jako všechno, jakože... Ale vždycky nás by ani nenapadlo. Vždycky každý má, já nevím, jakože nebrala bych to úplně jako výhodu, nepřijde mi to tak. Můžu? Měli jste někdy tendence zjišťovat, nechci říct úplně drby, ale zjišťovat prostě takový to, když vidíte, že se třeba plácnou třeba tady až s někým baví, anebo když se Vicky s někým baví, tendence jako když si ještě nejseš úplně tolik jistý v tom vztahu, jo, ze začátku, zjišťovat, tak co na mě říkala, nebo co říkal o mě. Víš, jako takový to, víš, prostě klasický, jako když se bavíš s holkama, s klukama, tak chceš zjišťovat ten názor toho druhého člověka jako na sebe.
Ale to já se asi nikdy neměl. Jako vždycky jsem se ptal Vicky, jako třeba o čem se bavili, tak jako, že mi to řekne. A ono se pak tobě ty informace nějak dostali. Prostě jo? Přes někoho někdo něco řekl, tamhle. Tam dost fakt, často to bylo jako zkreslený, že jako někdo si to vždycky trošku... Tichá pošta. Někdo si to přibarvil, někdo k tomu něco dodal, někdo něco vynechal a najednou prostě se z toho stalo to, že si tam někoho ošahával. Čím ta Vicky na tom začátku? No já jsem měl 5letý vztah a na konci to vyšlo, ty Vicky má 4 děti. Přesně, Vicky má 4 děti, 2 přítele doma. A tenis vůbec nehraje, hraje ping-pong, vole, s tou, s kerou. To si úplně, jako, někomu něco řekneš, ten to zase podá dál, ale no, něco vynechá, nebo trošku změní jako slova, uh-huh. Pak už to má trošku jiný význam, no a pak se k tobě dostane úplně jako neuvěřitelná věc. Masakr. A nebo se to k tobě vůbec nedostane, pak se to rozvíjí z těch epizod, jako z televize, uh-huh. Co tam lidi říkali. Hele, já se vás zeptám, protože vy jste oba dva byli vyslaný na rande. Jo. Prostě s někým jiným. No. A oba dva vlastně jste posílali toho jednoho za, na to rande a ty vlastně si posílala jeho. Mm-hmm. A ty si ještě říká, no já ho hezky obleču, jakože aby to, já si to pamatuju. A kamo, jaký bylo pro tebe pro chlapa? Protože dívej, jo, pro mě Love Island není. Já už jsem to zjistil, když byly první díly. Já prostě nedokážu pochopit, když za mnou přijde frajerka po týdnu a baví mi, je s ní, jako, je mi s ní dobře. A ona řekne, no já bych chtěl ještě někoho poznávat. No tak je to pro mě, že je to úplně na. Mm-hmm. Je to divný, no. Víš, jakože, takže tohle já bych nedal. Prostě kdyby řekla, hele, jakože mezi náma se nic nemění, ale já chci ještě poznat někoho jiného, jako víš co, v rámci toho Love Islandu. Já se chci ujistit, že to máme jako by. Tak já bych jí řekl, víš co, jdou. Jsem to chtěl bezlepšit, ale nedokázal jsem to. Řekl bych jí to takhle. Ale ty jako chlap, kámo, posíláš svoji ženu na rande s někým jiným, který chce do té vily. Jo. No tak to jsem říkal, že to jako v normálním životě si to nestane, že by prostě tvoje holka šla si s nějakým klukem jako na rande. Tak, hele, já dneska jenom... Přesně, já dneska jdu tady, jdem se podívat, jdem se seznámit, to možná to uvidíme. Možná se to stane, ale nevíš o tom a nepřipravuješ jí na to rande sám. On mi ugrilluje rybu, úplně hnusnou. Byla ohavná ta ryba. Ještě vysypal sůl na tu rybu. Takže zase tohle to je nějakým způsobem zkouška, že v normálním životě si to úplně nestane a je to takový, že jestli budeš jako hodně žárlit, nebudeš, jak to bude. A já jsem to bral tak jako, že Vicky věřím, že prostě jako musí, že jo, poslední SMS-ku asi neřekne, jako že nejdu, jo. A... Nejde to, nejde říct nejdu. Ale jako nemyslím si, že to dá. A hlavně by to i vypadalo blbě, jakože mě se tam upřímně moc nechtělo tím, že spíš jsem si říkala, tyjo, my jsme ještě neměli ani rande spolu a už jdu na rande jakože s někým jiným, ale na druhou stranu jsem si říkala, že to vezmu tak, že si aspoň odpočinu, prostě vyvětrám se, protože tam, jak jste zavření pořád na té vile, tak to fakt není sranda. To jsem přesně chtěla říct tohle, no. A bral jsem to spíš takhle, no. Rozumím. Jako každá šance opustit vilu podle mě po tom době je jako skvělá asi, věřím, že prostě v té králíkárně tam jako bejt zavřený se všema, tak prostě bych šel na rande taky asi, no. A ono to vlastně vypadá, že ta vila je obrovská, ale ona je docela je malinká. Ona je menší, než jako to vypadá v televizi. Jo, oni fakt... nám to říkali, no. Mm-hmm. No a ty jsi měl jaký pocit, když jsi ho posílal na rande? V pohodě? No moc ne, jakože hlavně si je vzala Julčat, asi vzala 3 zadané kluky, takže my jsme s holkama byli jakože úplně, co ta holka zkouší prostě. A nebylo to pro nás moc příjemné, no jakože říkali jsme si, co to pro nás bude znamenat a tak. A s Kikou jsme byli úplně takové, že no tak doufám, že budou smrdět, prostě nevonějte se, ne, prostě neoblečem je hezky. Potom přišli, potom nás jakože trošku navedli, ať řekněte, jakže radši, ať že hezky oblíknem a tak, ale ne, jakože... Jakože, hele, já ti jenom chci říct, jako jeho, i když oblíkneš hnusně, tak vypadá dobře. Jo, tak to vím, že prostě, ale nejvíc je ta scéna, dělej tady, až dechni na mě. To je strašný, tak běž. To je nablití, ty vole. To tam bylo, jo? Bylo by to sráno. Po ránu tam i kybrej. Ty vole, to vetáne zdržíš. Doufám, že tě někam pošlou dneska. To nedávám. Jako... Hodně dobře. Ale...
Vy jste tam řešili zajímavý point. Nechci lhát, jestli to bylo potom, co jste se vrátili do vily, ale myslím si, že jo. Kdy zase tam bylo něco, kdy ty si potřebovala trošku prostoru, ale Tadáš tam řekl strašně jako jednu skvělou věc a to je, že OK, dobrý, tak jako řeší se tady to, že jsme spolu furt, ale ve výsledku, když my jsme si ty vole neřekli nic jako vážného, my jako o sobě úplně nevíme tolik, kolik bychom jako třeba chtěli. Pamatuješ si to? Jo, vím, no, jo? Jak ti tohleto připadalo, když se tohleto jako vytáhlo? Protože mi to přišlo jako super téma na to se trošku jako zamyslet nad tím, že OK, je super, že jsme byli spolu předtím, byli jsme spolu i venku, teď jsme tady, ale vlastně se to třeba úplně neposouvá tolik, jak bychom si představovali. Mm-hmm. No, my jsme vlastně byli venku a všechno to bylo hrozně super a potom jsme se tam vrátili a bylo tam třeba kolik, 18 lidí, 20 lidí. Celkově mi tam přišlo hrozné napětí a jeden den tam byl fakt, že úplně jsme tam měli hroty. A celkově, no, jakože jak jsme tam přišli, tak mi přišlo, že jsme se posouvali a zase jak jsme byli zpátky na té vile, tak jsme se jakoby zastavili. Zase jsem potřebovala nějaký ten prostor a říkali jsme si jakože čím to je a takhle a nevyhovovalo mi to tam se začátku úplně a prostě bavili jsme se o tom hodně, měli jsme na to trošku jiné názory, ale nakonec, já nevím, jak už jsme se dořešili, mluvili jsme i o tom, že bychom možná i odstoupili, protože jsme si říkali, tyjo, tak stojí nám to tady za to, jakože my chceme prostě budovat vztah a kdyby to mělo znamenat to, že tady budem, ale vlastně ten vztah se nebude nikam posouvat, tak nám to za to nestojí. Takže my jsme i diskutovali o tom, jestli nemáme náhodou odstoupit jeden den, ale potom nevím jak. Potom jste se vrátili. To by bylo dobrý zvrát. Diváci nás tady hodně chtěli, tak my zas půjdeme. Tak jsme jim to... Potěšili jsme a zase ne. Tak jsme tady. Tak čau. Tyuga, ale to máte pravdu, vlastně v tu chvíli v té vile bylo strašně moc lidí, vy jste spali na gauči. To bylo strašně dusno. Jako za nás to bylo tak, že si myslím, že nás nechtěli vrátit zpátky a potom, když zjistili vlastně, jak je na to ohlas a tady to, že lidi fakt byli naštvaný, takže si řekli, no to taky asi jako musíme jít. A potom jsme tam na gauči byli třeba 10 dnů, jakože to bylo fakt jakože jako full house a tam nikdo nevěděli, nespal, co s náma to, podle mě. Přesně moc. Tak, že neměli to naplánované, nepočítali s tím, no. Ale zase hezký, že zareagovali na tu na to publikum. Že fakt to dělají jako. Ale to bylo fakt jako fakt hnusný, že lidi psali jakože jako hrozný zprávy. Že to ty komentáře byly fakt jako drsný, co jsem koukal. A tak to je za mě to je pochopitelný, protože v ten moment prostě když fakt jako sežrali ty show, která se tváří, že fakt jako má být o té lásce. Oni ji tam najdou. A když ji prostě jako dobrý, můžeš ji rozeštvat, můžeš se snažit ji rozeštvat, ale nech je v té vile, protože třeba mě strašně štvalo, že jste prostě nezažili kasu amor, protože já jsem si prostě říkal, že prostě velká to bude zkouška plně, vy dva jste prostě za mě měli zažít kasu amor, jako. Víš, že mě to přišla strašná škoda. A víš, co tě pak ještě naštve jako velkýho fanouška toho páru, že tam vidíš, že tam čtyři páry, vole, úplně nejsou vůbec jo, no, spolu. To ano, úplně, to mě jako štvalo. To bylo jako by to nejvíc, že no. Tam bylo, a ještě oni to říkali jako veřejně, prostě, my jsme jenom kámoši, tady to prostě tady. Víš, jako v ten moment prostě, kdy vypadla Vicky, tak tam prostě byly fakt další 3-4 páry, který vůbec vlastně tam nic jako nebylo. Ani to mě na tom jako štvalo nejvíc. Ani se s nikým nic moc nesnažili, přišlo, že byli jenom spolu jako tady to a tak nějak jako čekali třeba, kdo ještě přijde, ale netajili se tím, že prostě jsou kámoši, že to bylo vždycky, jo, my jenom tady na friendzone tohleto, tak se to, jak to pokračuje, bude jim, nějak nic se neděje. No jasně, no. Nechápu, já tomu rozumím úplně, jako. Za mě tohle, to by asi naštvalo i mě, jenže já nejsem zase taky úplně srdcerivý fanda toho. Nebo jako jsem, jako baví mě to, ale já mám teďkon teda radši Hell's Kitchen. Ale jestli jak jste se teďkon vrátili a budete mít čas a budete se chtít podívat na nějakou super reality show a baví vás vaření, tak koukejte na Hell's Kitchen. Máme rádi jídlo, vaření. Ne, je to fakt bomba, je to fakt dobrý. Fakt je to dobrý. Takže jenom chceme pochválit koncept, že je výborný. A to je taky od noviny, ne? Jo. No vidíš, on tady až všechno ví, kámo. Ty jsi úplně nabrýfovaný. Kdybyste mohli vrátit čas, šli byste zpátky do té vily nebo ne? Já nevím, no, takový jako... Smíšený. Smíšený, no, je to smíšený. Jako kdybych věděl, že tam do mě takhle jako fakt pojedou, jako to. A že to bude spíš o tom, že vyhrojte tady až je co nejvíc a ne jako o nás dvou jako zvyky, tak asi ne. Asi ne.
Jakože... Ty jsi tam měl hodně konfrontací, kámo. Řešili se tam fakt blbosti. Ne, když já jsem to viděl, tak vlastně Tomáš byl první, kdo tě konfrontoval, že jo, s něčím, že něco přinášíš zvenku. No to jako nebylo zvenku, to bylo tak, že Dušan vlastně tam řekl, že jeho přítelkyně byla taky, nebo jak se má, Andrasaki. Ne, Nagasaki, Andrasaki. Nagasaki, Hiroshima, to bylo co možná dělat zima. Jeho přítelkyně byla Kazuyoshi Funaki. Suzuki. Uzaki Bakaki. Jakoby to tam Dušan nějak jako řekl a já jsem potom šel za Tomášem a zeptal jsem se jakoby, kdo to je, protože já jsem jí neznal, ani jsem nevěděl, kde je Tomáš, takže jsem se na to zeptal a jim uvadil jsem se na to zeptal jako na kameru jako veřejně. Na kameru, jako, no, že tam bylo víc lidí, no, že to přesně, že to bylo v, myslím si, že v pokoji, kde jsme spali a tam ty to bylo nepříjemné, prostě no jasně, a ještě tam někdo si myslím byl, takže to, takže mu to nějak jako vadilo tady to. Tak to bylo jako to hlavní. A to tam ani nedali. Tak no, oni tam no, fakt tam většinu věcí tam nedávali. No tam jenom to, že se řešilo no, jasně, to, jo, že jo, no. To je právě to, co jsme tady strašně spekulovali. Co se tam vlastně s tím Tomem řešilo, protože tam bylo vyobrazené jenom to, co se řešilo s Carol, ale pak i jsme říkali, a jak to, že i ten Tomáš tam má nějaký problém, tak jsme tam jo, asi něco, nevěděli jsme úplně důvod. Ale on asi to prostě nechtěl zveřejnit, tak to tam nedali, což jako docela chápu. Že... No, bylo to asi nějaký citlivý téma pro ně, si myslím. Chápu, že to, jako, a rozumím. Úplně a rozumím. To, no. O tom měl asi spojený, to byla podle mě ta přítelkyně, se kterou byl i v tom a zase na druhou stranu že se tam byli podívat. A zase na druhou stranu přišel Dano a řekl, kdo jeho bejvá. To se napnou upůl, aby se tam nevytáhlo. A řekl to normálně, to tam pustil. Ale to za mě bylo taky jako zvláštní, jakože, nevím, no, měl jsem z toho takový smíšený pocit. Nejenom za tebe, za nás. I za nás. Jo, jo, no, tak jako i když jsem tam jako takhle byl, tak jsem jsem z toho měl smíšený pocit, proč vlastně tady to jako takhle říkat. Třeba po čtyřech letech, víš, jakože už je to jako dlouho tady to a... Možná to byl jako celkově záměr tam dát někoho takhle. Hele, určitě to měl jako, že mu řekli, že to tam má jako říct, že to je zajímavý, že jo, vytáhne si to drama jako, a teďka jako prostě to. V rámci, takže... já kdyby byl produkčním týmu, tak to, tak taky, to, chceš tak to chci taky. Prostě. Vlastně, prostě, jo, aby to tam řekl. Je to pro tebe důležitý, protože oni si neřeknou ty lidi. Ty boga, tak proto je v Love Islandu. Víš, ale spíš je to drama, ať se o tom píše, že jo? Ano, teďka prostě bývalý přítel tohle to a čím už se to řeší. Čím víc drama, lépe, no. Přesně tak, no. A když to řeší lidi, tak samozřejmě to přináší čísla a prostě jako ten koncept jako všeho tady to jako člověk jako zná, no. Mně se na jednu stranu líbilo, že to zase ukázalo tu sílu teďka tý Laury s tím Martinem, že vlastně ani jeden z nich se k tomu vůbec jako nevyjádřil. Víš, že jsem neviděl jsem žádný bulvární článek. A tak on je to nejlepší, protože jeden se vyjádří a druhý zase na to něco a už takhle prostě kupí, a už se to kupí a je to slovo proti slovu, víš, že prostě, a nikdo neví, jaká je ta pravda, že tam jsou ukážeš prostě... daleko víc tu sílu svojí v tom páru tím, že... Prostě tím, že jenom... to vlastně nerozhodí. Jo. No vlastně, což je úžasný. To je skvělý, no. To má přesně. A hlavně ono, když jako se to k tomu nevyjádří, tak pak to třeba za týden prostě vypršá, bo začne napřesně. No, jasně. Lidi si to řeknou, ale pak se jako za týden je to pryč. Jo, a proč to řešit, když už to je jako pryč? No jasně, přesně. No tak jo, tak jo. No to byl skvělý pokec. Zasmáli jsme se. My jsme tak rozumí jako v televizi. My vám děkujeme. Reality Show Podcast, Jaroslav Holák. Jacob Děkn. Vicky Tadeáš. No a my se přesouváme na Hero Hero, takže jestli chcete, pojďte s náma, jestli ne, nic se neděje. Jestli třeba chcete vědět, co říkají na to, že rodiče odhalili v Hideaway, pojďte s náma na Hero Hero. Yes. Čau. Jediný páreček, který mu vyšel Hideaway na to, když přijdou rodiče do vily. To je náhoda. Ty už asi rodiče si viděl. Jo, jako jo. Už si věděl, no. Jak vypadají a ty si asi věděl, jak vypadají jeho rodiče, nebo jako, jak to je já jako táta. Tady vidíte moji dcerku. Ano, ano. Já jako táta. Jo, když bych slyšel nebo viděl na tom, na té zprávě, že dneska jde jako tvoje dcera do Hideaway. Ty víš, že tam jde tady ten člověk. Tam jde něco dělat s mojí dcerou. Povídat si. Bylo to nepříjemné, prostě... no. Muselo to být hrozně, jakože mně to bylo nepříjemné se na to dívat. Mm-hmm. Ale mně se hrozně líbí takový to, jak tam na tu táďovou mamču tam říkají, hele, taky vyzvedněte v Hideaway a ona uvede dovnitř a prý, hele, máme prý vyzvednu nějakým Hideaway, to bude asi něco hezkýho hrozně. Na skupku. Zrzavý holky jsou hrozně jakože přitažlivý. Love Island. Vyhrála Kika s Trabem. Mm-hmm. Ano. Jste s tím spokojený? Ještě než jsme tam vůbec přišli, jsme věděli, že oni dva to vyhrajou. Já jsem si to myslela. Myslím si, že spoustu lidí teďka bude dál zajímat to, jaký máte plány, jak se bude odvíjet to vaše soužití, ty z Ostravy, ty z Hořovic. Teďka se strašně jako řeší jenom
Tereza s Tomášem zase. Ty nadále chceš... Spoznávat Vicky? Já si třeba myslím, že vy dva můžete být něco podobného, jako byl třeba Honza s Paulínou. Asi jako máte nějaký jako věci, že si myslíte, že třeba někomu to jako nevíde.